Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa a omlouvám se hrozně moc za to, jak teďka vypadám, ale je ráno a já jsem teďka strašně naštvaná, což možná můžete trochu vidět, protože já jsem se rozhodla, že jdu teďka sestříhat video, který vám chci teď vydat, ale problém je v tom, že moje kamera prostě dělá takový zajímavý věci s těma videama a vždycky je hrozně rozsekává do různých částí a ona mi odsekla úplně první část videa, což znamená, že nemám vůbec úvod a nemám vůbec rozbalování prvních dvou surprise. A to druhý sice v tom videu uvidíte, ale to první ne, tak já jsem vám chtěla aspoň ukázat, co to bylo. A jenom jsem vám chtěla říct, že jsem z toho měla strašnou radost a fakt jsem byla úplně mega, mega extrémně nadšená. A měla jsem tam totiž Hermionu. Úplně jako první surprise ze všech surprise jsem si otevřela Hermionu a byla jsem z ní fakt strašně nadšená, takže jsem vám jenom chtěla říct, co tam bylo. A teď se teda bohužel takhle blbě vrháme na druhou půlku videa. Nechte mě už být takovou! Já jsem právě musela vyměnit svoje kamery, protože mi prostě záhadně sklekla, ale podle mě je jenom vybitá a úplně dělá herečku. Takže jsem musela vyměnit kameru za druhou kameru. Máme tady Harryho a Harry vypadá naprosto luxusně. Bohužel teda, špatně to zaostřuje. Bohužel teda mu nejde dát do ruky ten plánek, takže musí být takhle bez něj. Ale i tak si myslím, že vypadá skvěle. A hrozně moc se mi líbí ty zvířátka. Akorát je teda hrozná škoda, že dali zvířátka doby, že dali tyhle ty dva prcky prostě k Harrymu a k Hermioně dali takový nehezký věci. Ale tak s tím se smíříme. Jdeme na třetí surprise. A já už jsem teďka mega spokojená, takže teď už je mi jedno, koho budeme mít. Teď už je mi úplně jedno prostě, jestli to bude třeba Dolores, nebo jestli to bude třeba Fred, nebo George. Cool. Au, ty nechty. OK, máme tady malé pytlíčky. A někoho s krátkými vlasy, takže to bude nějaký chlapec. Nejspíš, to jenom odhadu. Jdeme na to. Chudinka. Není to chlapec, je to holka. A je to teda, v angličtině se to tady píše Tonks. Pro člověka, který většinu času kouká jenom na filmy, místo toho, aby četl knihy, tak je tahle postava taková nevýrazná, že tam vlastně v těch filmech oni nic moc není, takže mě prostě vypadlo, jak ona se jmenuje. Ale vypadá to, že má nějakou chybku na nose. Jak můžete vidět, má tam na nose takovou čáru, která by tam asi být neměla. Ale jinak jako postavička je udělaná moc hezky. A za mě tyhle postavičky jako jsou super i za těch 330 korun, ale když se dají sehnat za hodně, hodně míň, tak proč ne, že jo? Takže počkejte si, až budou někde a pak si je kupte, až budou levnější. A Tonks, neboli tohle jméno, má sebou i takovýhle cool koště, zelený koště, který jí dáme takhle do ruky. Oh, ok, mám to pak muset ukázat, to je úplně titěrný, úplně miniaturní, takže já vám to pak budu muset ukázat všechno najednou. Pane bože, no ne. Jej, bezvýznamná kniha. Tohle je docela významná kniha. Hogwarts Annual Yule Ball. Znamená, máme tady knížku s vánočním plesem, tak ta je teda docela hodně cool. Pak jsme tady měli takovýhleho miniaturního slimáka. Bohužel já vím, že se to strašně špatně jako ukazuje. Ale ten je tak luxusní. A hulku má teda takovouhle obyčejnou hnědou. A ta teda se jí bohužel jako do ruky nějak nevejde. No, tak to nedomysleli. Takže buď to tam bude mít koště, nebo tam bude mít hulku. A já jsem tu hulku málem zničila. Ne, no tak prostě jednoduše ona bude mít, ani ten slimák se tam nevejde, takže ona bude mít jenom takhle koště bez hůlky, takže kdyby jí na hru někdo přepad, tak hold má smůlu. Takže už jsme v polovině dnešního videa, ale jinak jsme teprve v jedné čtvrtině celkového boxu.
Uvidíme, kdo tu bude dál. Máme tady opět nějaké mini, ale jiné, než jsme měli předtím věci. OK, tohle mi hrozně připomíná Hermionu, tak počkat. Zjistíme. Oh jej, tohle je znova Hermiona. Hani, máme tady Hermionu číslo 2, no tak tentokrát ji zkusím do ruky dát ten časovač. No, asi ne. Ale mohla bych jí dát do ruky knihu, tak... Jsi v pořádku. Tak to by bylo všechno od Hermiony a jdeme na páté surprise s 6. Bylo by fajn, kdybychom tady měli třeba Dolores Umbridgeovou. Ona je hrozně zlá, ale já ji hrozně chci. Tentokrát tady máme opravdu něco jiného, než jsme měli zatím do posu. Tak to jsem zvědavá, mohl by to být George nebo Fred. O, to bude jeden z nich. Nebo Neville. Neville. Ok, tak zkusíme tohle tu věc. Mě hrozně zajímá. Ne, bude to jeden z Weasleyových. Já jsem si to myslela. Tohle je totiž takový boxík z jejich shopu. Tady můžete vidět dvoj TV jako Weasleyovi. Tak se mě zajímá, který z nich to bude. Já upřímně neumím od sebe rozeznat, takže je to asi jedno. To je hustý, tohle to bude nějaká rachytla. OK, tak kdo to je? A je to George, ale tak ten je naprosto krásně udělaný. Wow. A může mít v ruce Hulku? Yes. Tak jako zvláštní, bude mít u obličeje. To tady někdo úplně nedomyslel. Podívejte se, kde má tu Hulku. Místo voka. A jako další doplněk byla takováhle mini rachejtle a něco, co absolutně nevím, co je. Vypadá to jak něco hnědého na tyčce. Poslední surprise dnešního videa, počkejte si, za chvilku bude další díl a tam se otevřeme zbytek. Já bych jsem hrozně chtěla Nebyla. Zajímavé. Něco špičatého. Hnědého, že by Nebyl. Jej, máme tady Nebyla. Takže takhle vypadá Neville, vypadá mega cute. A bude tady někde mít tu žabku. Asi tady. To je nějaká žabice, to není žabka. To je velká žába, oproti Nevillovi, teda když se na to podíváte. Oproti Nevillovi, ta žabka je fakt velká. Taková velká rupucha. Ne. Yes. Pane bože, Neville. Yes. Musím říct, že Hermiona je moje nejoblíbenější charakter z filmu a knih, ale teda nejmíň zatím oblíbená, co udělali tady v těchto surprise. Tak tohle je mega luxusní. Wow, mrkejte na Nevilla, jeho Hulku a tohle z toho malého modrýho a ještě tady máme Mandragoru. Nechápu, naprosto nechápu. Takovýhle krásný surprise. Včetně Harryho je tohle z toho moje nejoblíbenější. Neville fakt úplně překonal, takže wow, naprosto cool. Musím říct, že dnešní video bylo mega úspěšný, protože tady máme 5 krásných postaviček a jednu Hermionu navíc. A těším se na další díl. Doufám, že se těšíte taky. Takže vidíme se za cca 2 dny od teď na dalším dílu a to dalších 6 Harry Potter kapsulí. Doufám, že už budeme mít nějakýho profesora, protože tam máme 3, takže jednoho z nich bychom chtěli. A teď se mějte krásně, uvidíme se u toho dalšího dílu a čauky!